frčeli jak... A teď jsme zapálili to a teď co děláš kretene čuráku, bude tam naběhli nějaký cizí lidi, zmrde pořád. Bude to tam hasili a já jsem vole běžel jenom vole zase zpátky ke stage. Víš co, úplně jsem se zapojil do těch lidí. No víš co. A teď tam byla jedna holka. A točíte, Ničem poslouchej, tam byla jedna holka a prostě Spike, víš, jestli nevíš, kdo to je Spike. Já jsem s ní chodil jako píče a ona mě nechala tady ty hovna. A ona takhle jsem stál. Narkotik. Takhle jsem stál já, jako stojím teď a Lukáš vedle mě. A ta holka stála asi tak 2 metry přede mnou, ale zády ke mně a bavila se s nějakým cápkem. A já držím kolu. A říkám, ty píčo, jak jsem byl na tý... Kolik je 2:30? Jdem se kouknout ještě na tu satanovou Bibli. Takže to doříct, vole, co jsem udělal, ty kreténe. Tam už asi nebude Miky, tady to potom nám to musí koupit. Má prachy na vstupenky, no. Proč nám nevrátil lové? Protože stejně budeme doplácet za ten autobus, takže zase... Doplácí Bčko, mě nám nikdo nic taky neříkal, takže nepojď si pojmy s dojmy. Takže lidičky, tady už jsme po rumu. Poslouchejte, tady máš rumíka. A tam taky. Vy jste jenom dali 330 korun a ještě jste tlačili. Povídej dál, co tam to? No s tou holkou a kolou, no. Ale no a prostě... Ale mě nikdo nic. Takhle jsme tam stáli vedle mě. Stál prostě Lukáš. Já ti to dopovím, tam ten příběh. No. Kluci z Varu v Praze, bre. A jejich příběhy, hele. No tak ne. Prostě to skončilo, že jsem jí byl... Reality show? No. Hej. Povídej. Hej, boso. Drinking alcohol. Povídej tady nám na kameru. Už jsme plný polní, dámy a pánové. Tohle je naše parta, tvůj boys. To je Rumkolák, pičo. A my chceme dělat dobrou muziku pro vás a pro lidi z MTV. Čau. Komerci. My nejsme komerční. Co to je MTV? Naši skupinu založil tady Michal. Já ne, a nejsem zakladatel, já jsem producent. Producent, který chlastá dům. A hlídek svině. A naše kapela spočívá v tomhle. Tady v lodičce, podívej. Kanón, pičo. Bober, šoupni tam nějaký pek. Chlastáme do píči, mám náladu. Čak, já. Vidí to tam jenom tak jako... Víš? Musíš to... Jak se jmenuje? Musíš s gustem, brácho. Jedem. Tak jo, jako. Už jedem, S Kolou a holkou udělat show. Je to pro mě, Promíchané, takže výborné. Takže to bude nálad. Klasa, tady máš pičo napsaný. Internacionále. Kdo převezme... Maďaročenko. Kdo prevezme toto žezlo? Ruso ud gáčo. Tady pražský hrad záběr. Cenzura. Ty otočky pre. Toto je školní výlet rok 2008. 2008. 6 studentů třídy 3. A se rozhodli vydat na výlet do Prahy, do parku. Asi tak se 6-7 géčkama a 2,5 litrem kole s rumem. Což je velice dobré. Samozřejmě pro každého. Pánové, ale ani jedna kunda, rozumíte tomu? S čurákem v ruce, Prostě dneska... Co pičo? Prostě dneska není ani jeden privát volnej, takže žádný kundy nebudou. Víte, co to pro nás je? 7 miláčku, já jsem jenom užralej. Takže ty to budeš ukazovat svý kundě. Já budu. Takže
A počkej, a co myslíš, že udělá, až tohle uvidí? Hlavně neříká o teď, co měl minulý čtvrtek v tým Marcela, víš co, jak se jmenovala? Jak jsi mrdal? sorry. Jak jsi říkal, že jsi mrdal Marcelu? Jak na ty trojky, víš co bylo pod prdu, všechno, vyprávěl. Ale miláčku, to není vůbec pravda. Jakože to říká teď, ne? Jo. To bude na zemi s fackama, vole. Doufám, že mě rozmačkáš čuráka potom, jo? A vylížeš kundu. To už jsem ti slíbil přece. Poslouchej, zavolej mi. Zavoláš Michailovi, prosím tě. Pepa ti dá číslo. Kam volat? Takže miláčku, prosím tě. Jo. Budeš mít chviličku. Pepa ti dá číslo. Zavolej k nám to Nikdy na nesmíš operátora. ukázat tohle video. To nemůžu, no. To mi totiž ne. Teď ho smažu. To je nováček. něco říct. Hej, chlastáš vůbec? Chlastáš vůbec? Je to moje holka. Ukaž. Ukaž, jak piješ uka. No, on to hraje. Ty on to hraje. Já nepiju, já cvičím. Piju jako, jsi spokojený. Hele, Líver, pust tam text. Nemám. Nejsem v zásobě. Nějaký dítě, ale jdi pijete doma. Disco. Prej, hele. Slyšíš ho? A stačí. Ale to bude Trošku pohybu. Jako tamhle, aby si tam na to zaběhat. Ne jo.